tady vítám všechny. Mé jméno je Jašek. V partě mi říkají Činka. A v dobrý partě Páčinka. Ale jenom dobrý partě, jo? Nářadíčko doufám tady znáte. Jsou žebřiny, šplhadlo, další žebřiny, kruhy. Pětečně vysoko. Tukaj pěta. No a tohle to je nářadíčko. To je celé. Ne. Tak, kdyby mohla promluvit. Tu mám nejradši. Řeknu vám, najednou mi to prostě nedá a musím prostě... No. Je to prostě moje holka. No nic, dobrý. Nebuďme sentimentální, jak se říká, jdeme od toho, že jo? Jakej pátek, už tady jsem. Co vy, jak se těšíte? Sláva proběhne za chvilku, co? Jste připravený? Tak na to vlítne, ne? A nejsme zádní Bčka, co? A z jedničky, co? A z třída, co? Tak jim to narvem, co? Jasně, ne. Hop. No co je, člověče? Odsech, ne? Hop. Co mrkáš? Hop. Co děláš, člověče, jak to házíš? Mrknul jsi. Ještě jednou. Hop. Dobrý. Hoď to na mě. Hoď to na mě. Ještě jednou. Hoď to na mě. Mrk se. Ne. Nemrk, viď? No tak vidíš, ne. Dobrý. Jdemo to. Takže se rozejdem a jedeme rovnou, jo? A tím to dále, ať nejsme žádní ležáci. Šup! Mladí ležáci, staří žebráci, jedem. Styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou. Dělej, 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 makej, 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 makej. Styk se mnou, dobrý. Odfrknem si, dobrý. Uvolníme se všichni. Dejcháme. A je dobrá, tu mám rád. Mě to nedá. Vypečně vysoko. Kůhně. Rozmažíme. Ale nech toho, jo? Dobrý, uvolně se, dobrý, dobrý. No, a jenom. Tak jedem. Rozmažíme. Hele. Něco jsem ti říkal, ne? Co? Hop, hop, ho, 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 ho. A jaký jsi byl? Druhej, viď? Tak jedem, ale, hele! Jako? Hele, já mám takhle si rád, jo. Ale pocuť až pocuť, jo. Neskoušej to na mě. Jo, tak jedem. Šup, ruce nahoru. Jedem, jedem, jedem. Ruce nahoru. Jedem, a kvítáme. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Pořádně, pořádně, makej, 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 makej. Co se vlákáš? Dělej, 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 dělej. Ruce, to člověče, co to je s tebou, ukáž, dej to sem, no jistě. Jak to děláš, člověče, pojď sem, to musíš tohleto. Takhle nahoru, tak. Tohleto, pojď, co je, člověče? No, no, co je? Tak si zkoš na ošetřovnu. Nic nevydržíš, člověče. Co ty? Jo, pozor, ty seš přes kladivo. Dobrý, kolik ti to hodí? No, občas něco hodí. To kvituju. Ale kluze je lepší, hele. Nic jsem dál. Propíráme. Doprava. Propíráme doleva. Propíráme doprava. Propíráme doleva. Propíráme doprava. A zůstaneme stát výdech. Já ti říkám, nech toho, neštvi mě, hele. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, hele. Tak toho nech, hele. To my jsme nebyli kamarádi. Pojďte, no tak. Tak mi to neděli těší. No. Jedem hlavou. Doprava, doleva, šup, šup, jedem. Všichni, doprava, doleva, šup, jedem. Neflákám se pořádně, makám, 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 jedem, jedem, vpravo, vlevo. Odejšky taky, jedem, šup, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Kamery, neflákám se tam taky. Vpravo, vlevo, dělej, dělej, dělej. Tak, šup. Co to je, člověče? Co mi to tam děláš? Tohle to je vpravo, vlevo, jo, hlava, ukáž, pozor, vysvětlu hlavu. Takhle, pořádně, pravo. Tak, tohle to je ono, tohle to. Dej ti to, co je, člověče? Jsi nějaký duhej nebo co? Uvolni se. Už to nejde? Tak si skoč na márnici. Dobrý, dobrý.
Krédo odtrknou, dobrý. Dobrý, a jdeme dál, uvolně. Takže, tenhle ten cvik, ha! Já jsem něco říkal, ne? Jak toho? Já mu zapomenu, že jsi můj pytel. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu. No? Tak si toho nech. Dobrý. Nic. Dobrý, jo. Tak jo, dobrý, fajn. Takže. Ale já jsem to říkal. Co? Dobře, tak šlapeme, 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 jsme jako na kole. Jako na kole, co nešlapete? Neser mě. Nejsou to jenom takový moje problémy. Tady vyřeším. V pořádku, to si nevšimejte. Odfrkněte se zatím. Kolik let spolu děláme a teď bylo jenom tohle. Nic. Odfrkli jste si? Dobrý. Jdeme od toho. Hele, sklidni se. Jedeme dál. Pozor, nejdeme dál. Moment, tak už nemáte... Jak to, že nemáte svýšerní úvod na sobě? Jak to, že ho nemáte? Jo, vlastně, pozor, sedíte v divadle. Jasně, vím, jste v divadle, je to logický, jak sedím v divadle, nemůžu být svýšerní úvod. Dobrý, takže zítra v 8 na Strahově, tam to už bude na ostro, jo, tam jim to dáme. Končíme. O, já si tady něco vyřídím. Flajera. Hlavně na Strahově, všichni!